Tak, dobré ráno. Já vás vítám na mé přednášce. Včerejšek mi dal trochu zabrat, takže se omlouvám, jsem trochu hlasově indisponován, tak snad to zvládnu umluvit a nepřestanu někde v půlce. Já vám tu budu chvíli mluvit o Flipper Zero. Moje jméno je Adam Hořčica, vlastně přes den pracuji jako softwarář ve firmě 2N Telekomunikace a po večerech si občas hraju s hardwarem a tady to téma RFID tak je vlastně takovou kombinací obojího, protože i pracovně vlastně RFID řešíme v práci a krom toho se to stal tak trochu koníček, protože za covidu člověk byl furt doma, tak hledal, co bude dělat, tak já jsem začal zkoumat různé RFID karty, protože ať se to nezdá, tak oni sice většinou vypadají stejně, ale těch technologií, které tam najdete, je desítky nebo spíš možná stovky. A tak z toho vznikla tahle ta přednáška. Ještě bych asi měl doplnit, že se mnou je tu můj delfín Tarmax. Je to teda, každý flipper má vygenerovaný jméno, nevím jakým algoritmem, tady jsou čtyřky, tak já to čtu jako Tarmax, ale kdo ví, jak se to má správně číst. Budu mluvit vlastně o zařízení, který se jmenuje Flipper Zero. Možná se zeptám, kdo o Flipperovi slyšel, nebo kdo ví, co to je. Dobrý, to je skoro všichni. A kdo ho má? To je trochu slabší. Napočítal jsem jednu ruku, tak třeba vás přesvědčím, že je to docela hezká hračka. Flipper vznikl někdy v roce 2020 jako Kickstarterová kampaň. A protože to bylo v takovou trochu nešťastnou dobu, tak vlastně trvalo 2 roky, než ta Kickstarterová kampaň vůbec jako byla splněná. Ale ta Kickstarterová kampaň byla velmi úspěšná, jim se povedlo vybrat mnohokrát víc, než původně plánovali, takže díky tomu je ten Flipper vlastně dneska poměrně nadupaný technologiema, který tam původně vlastně vůbec nezamýšleli. Nicméně dneska tam máme právě i podporu pro NFC a třeba Bluetooth, které tam původně být nemělo. Takže ta kampaň se jim poměrně povedla, jenom teda trochu nevýhoda je, že jim to trvalo 2 roky kvůli různým okolnostem. Flipper vlastně, když jste stihli přečíst, tak je to taková multitool pro hackery, řekněme, který ale je zabalený v takový hezký krabičce, má to hezký displej, je kolem toho nějaká pohádka, která trochu připomíná Tamagotchi, jestli jste někdo zažili nebo měli. A tím pádem se Flipper stal poměrně populární i mezi, řekněme, laickou veřejností. Když se koukneme, co ten Flipper vlastně všechno v sobě obsahuje, tak je to docela dost věcí. Jak jsem říkal, má to ten displej, tlačítka a tak dále, to je celkem jasný. Ale krom toho tam najdete třeba subgigahertzový rádio, takže jste s tím schopný si hrát s nějakýma dálkovýma ovládáníma na vrata a ovládání světel a kdo ví, co všechno. Máte tam IR-kovej port, takže jste třeba schopný na dálku vypínat televize nebo si hrát s různýma IR-kovejma zařízeníma, typicky třeba klimatizace používají IR-kový komunikace. Máte tam samozřejmě baterku a další věci, to asi není tak překvapivý. Nicméně to, co bude zajímat nás, tak je to RFID, a to jak RFID na 125 kHz, ten starší, řekněme, standard nebo technologii, tak i to novější, který spíš asi znáte třeba pod termínem NFC. Mimo to tam je ještě podpora pro iButton, což je taková dneska už obstarožní přístupová technologie, ale i s tím se setkáte občas. Flipper ale není jako... Když budete hledat nějaký články o Flipperu, tak občas narazíte na to, že to je prostě revoluční zařízení a že to je, nevím, magická hůlka, která umí otevřít každý dveře a podobné záležitosti. Nicméně Flipper sám o sobě vlastně jenom spojuje mnoho předchozích projektů do jednoho a dává tím
dává tomu takový jako přístupnější uživatelský rozhraní, řekněme. Tady jsou vybrané nějaký projekty, když se budeme bavit o RFID, tak takový jako etalon nástrojů pro RFID je Proxmark, což tam vidíte veprostřed. A Proxmark je strašně mocné zařízení, ale to uživatelský rozhraní je vlastně textová command lineová utilita a musíte dobře vědět, co vlastně děláte, jak ta daná technologie nebo ta daná karta funguje. A od toho vlastně se vás Flipper snaží trochu odstínit, aby to bylo trochu uživatelsky přívětivější. A vlastně v každé té oblasti, která v tom Flipperu je, třeba to IR-ko nebo i to gigahertzový rádio, tak vlastně je postaven na nějakých projektech, který to vlastně, řekněme, prokopli a Flipper to jen tak jako zabalil do takové hezké krabičky. Tím nechci Flipperu ubírat žádné zásluhy, je to jako velmi pěkný projekt a povedlo se mu právě to zpropagovat, ale neberte to tak, že to by to bylo nějaký revoluční zařízení. Je to spíš jako evoluce mnoha projektů pod jednu střechu. Nicméně ne vždycky se to tak jako prezentuje a tím, že vlastně Flipper je velmi populární, tak se dostává i mezi tu, řekněme, laickou veřejnost a pak se dovíte různý alarmující články a různý videa, kde lidi žasnou nad tím, že prostě alarm, za který utratili velký peníze, tak jde tímhletím obejít, což jako uvidíme právě v téhle přednášce, že není otázka ani toho, že by to Flipper byl to zařízení, který to umí ohekovat, ale je to spíš tím, že ten alarm používá 30 let starou technologii, která o žádném šifrování neslyšela třeba a podobně. Těch článků, já jsem tady vybral nějaké zajímavosti, najdete na TikToku milion videí, kde tím lidi dělají všechno možné, ale málo kdy vysvětlí, proč to vlastně je, jak se to stalo a podobně. Potom najdete třeba informace o tom, že na Amazonu Flipper koupit nemůžete, protože to zabanovali. Do Brazílie se tuším zakázal jeho import, takže v Brazílii ho třeba nekoupíte oficiálně vůbec. A různý podobný schazky. Třešnička na dortu je třeba, že nějaká antiteroristická odnož New York Police Department tak vydává nějaký věstník a tam hrozili, že Flipper je prostě strašně nebezpečný zařízení, který můžou nějaký nacionalisti použít a varujou proti tomu, což pak vede na různý zajímavý reakce té odborné komunity, řekněme, nějakých jako bezpečnostních odborníků, jestli jako v zemi, kde každý může mít zbraň, tak jestli je opravdu nutný označovat Flipper za totálně nebezpečné zařízení a podobně. Nicméně i u nás v našem českém rybníčku najdeme různý videa, třeba tady tohleto, který jsem viděl, ne že bych ty videa nějak vyhledával, ale k tomuhle jsem se nějak náhodou dostal. A je to vlastně video, kde si dva povídají o Flipperovi a jeden ukazuje tomu druhému, co všechno se s ním dá dělat. Ale oba jsou právě, řekněme, ta laická veřejnost, takže tam jako žasnou nad tím, co to jako umí. A dokonce tam spekulují, jak jako fungují ty RFID technologie, které jsou proti tomu odolné, což mi přišlo obzvlášť zábavný, jak si představuji, že to funguje. A tak mi právě jako tohle video vedlo k myšlence udělat tuhletu přednášku, kde se zkusím jako vysvětlit, jak to vlastně funguje. Protože RFID sice každý skoro používáme, ale když se chcete dovědět něco víc, tak ono to není tak úplně jednoduchý, protože většinou máte nějakou bílou kartičku, občas na ní bývá nějaký potisk, nicméně ten potisk může být, nevím co, provozovatel dopravního podniku tam dá své logo, ale o tom, co vlastně je vevnitř, tak se nedozvíte, pokud nemáte nějaký znalosti nebo nějaký vybavení, třeba ten Proxmark. Něco jste schopný na objevit telefonem, ale zase ne, ty aplikace nejsou takový, aby vám úplně řekly všechny detaily a zjistili jste, co s tím máte dělat. Tak to právě se zkusím nějak jako tady během toho napravit. Nicméně Flipper toho, jak jsem říkal, umí opravdu hodně, takže my se budeme bavit jenom o poměrně úzký oblasti.
z té všemožné škály, třeba to subgigahercový rádio by bylo na mnoho jiných přednášek, ale ne ode mě, ideálně od nějakého radioamatéra, který tomu opravdu rozumí. Já budu mluvit vlastně jenom o tom RFC, RFID a NFC schopnostech Flippera. Dokonce si to omezíme na to, že se budeme bavit jenom o těch, který se používají pro přístupové systémy, to znamená takový ty kartičky, co vám otevřou dveře, odkódujou zabezpečovačku a podobně. Třeba NFC platební karty řešit nebudeme vůbec. A ještě si to jako zúžíme na to, že se budeme bavit o use caseu, kdy ten útočník chce tu kartu skopírovat. Znamená, máte někde člověk, nebo když si budeme hrát na toho útočníka, tak máte někde oběť a jí chcete skopírovat kartu, ideálně tím Flipperem, a pak chcete Flipper přepnout do režimu, kdy on tu kartu je schopný emulovat a chcete Flipper přiložit na nějakou čtečku a otevřít si dveře. Těch vektorů útoku na přístupový systém je mnoho, ale my se zaměříme tady na ten. Vždycky si popíšem, jak to jakoby funguje a zamyslíme se nad tím, jak by se to dalo vylepšit. Já jsem vybral několik takových, řekněme, běžně používaných RFID karet od té 125 až po ty 13,56 MHz karty a neberte to tak, že to, co tady budu ukazovat, tak jsou prostě jediný RFID karty, se kterými se potkáte, jejich mraky, ale snažil jsem se vybrat nějaký, kterými přijdou, že jsou nejjednodušší nebo nejrozšířenější a Flipper je velmi dobře podporuje. Já jsem říkal, že jsou 125 kHz a 13,56 MHz, což zase, když je to bílá kartička, tak to na první pohled nepoznáte. Ty čtečky většinou taky vypadají, že je to nějaká krabička na zdi, většinou s nějakou ledkou, která tam svítí, tak taky na první pohled nepoznáte, co to je. Tak první věc, co do Flipperu můžete nainstalovat jako aplikaci, je RFID detektor, což je aplikace, která ten Flipper vlastně přepne do režimu, kdy on jenom poslouchá. Vy to přiložíte ke čtečce a on vám řekne, jestli to vysílá na těch 13,56 MHz nebo na těch 125. Můžete klidně potkat čtečky, které umí obojí. Je to jako běžný scénář a ten detektor to umí. Prostě byste tam viděli oba ty obrázky. Takže to je první věc, co můžete vyzkoušet, s čím můžete začít. Takovýhle detektoru existuje i víc. Jste schopný koupit malou destičku, možná tady někde mám, na který jsou vlastně dvě antény naladěné na ty frekvence a dvě ledky a svítí vám ta odpovídající ledka. Tím se to dá poznat taky velmi snadno. Začneme těma 125 kartama, což je samozřejmě nejstarší, takže nejvíc děravý. To je úplně přesný, uvidíte za chvíli. A to, co u nás nebo jako v evropské kotlině najdete nejčastěji, tak je karta, který se říká EM4100. Je její novější brácha 4200 nebo 4202 a podobné varianty, ale všechny jsou zpětně kompatibilní, takže většinou, když někde vidíte u RFID, že to je 125 a neřeknou vám nic jiného, nebo uvidíte, že tam je nějaký čísla a je tam někde 4100, tak to je tahle ta technologie. Původně je to od firmy EN Microelektronika, což je švýcarská firma. Nicméně dneska jako to vyrábí fůra jako klonů téhletý karty, protože ona je velmi jednoduchá a vznikla někdy v 90. letech, takže už je to vlastně více jak 30 let stará technologie a díky tomu je velmi rozšířená a díky tomu je velmi levná, takže se s ní setkáváte i jako u nových instalací, protože prostě je to, všechny RFID vypadají stejně a tahle ta je nejlevnější, tak proč byste si nekoupili tuhle, že jo? Když vám zkusím nějak přiblížit, jak to vlastně funguje, tak u těch RFID, u NFC platí to, že vy vlastně komunikujete na velmi krátkou vzdálenost od té čtečky a na tuhle krátkou vzdálenost vlastně dominuje to magnetické pole té čtečky. Jakoby není, když si vezmete elektromagnetickou komunikaci, tak na ty krátké vzdálenosti prostě ta magnetická část je dominantní. Takže když přikládáte čtečku, kartu ke čtečce, pardon, tak si to spíš představujte tak, že tam vznikne jakýsi transformátor se vzduchovým jádrem a přes něj vlastně komunikujete.
Tady u té karty to funguje tak, že máte nějaký oscilátor, to tam je vidět nahoře, který generuje těch 125 kHz a to vysílá tou anténou nebo tou cívkou té čtečky. Tady z tohohle pole vlastně se napájí ten tag, takže na vstupu toho tagu najdete nějaký můstkový usměrňovač, kondenzátor a tak, což je to, co vlastně mu dodává energii. A ten tag, ten transponder, co tam vidíte, tak on vlastně, když ožije, tak zpětně jakoby posílá nějaký unikátní číslo, který tam má od výroby a dělá to tak, že on vlastně zatěžuje tu čtečku. Takže když ta čtečka pak tady zpátky, nevím, jestli uvidíte, jo, tady vlastně zpátky čte to elektromagnetické pole nebo měří a je z něj schopná detekovat takovýhle jakoby propady a díky tomu to může komunikovat. Používá se buď amplitudová nebo fázová modulace u těch karet a vidíte z toho, že vlastně ta komunikace je jenom jednosměrná. Ta karta samotná, tahle ta, má od výroby 64 bitů nějaký paměti. Výrobce tam dá nějaký unikátní číslo, nemůžete ho změnit. A tady z tohohle, protože tam jsou nějaký paritní bity, nějaká jako kontrola toho přenosu, tak vlastně u téhle karty vytáhnete 5 bajtů dlouhý nějaký číslo. Flipper tuhletu kartu samozřejmě umí číst, takže když tady vlezeme do menu, najdeme 125 kHz RFID a řekneme, že to chceme číst, tak se spustí ta aplikace, on zkouší tu amplitudovou a tu fázovou modulaci. Chvíli tam necháte tu kartu a jemu se po chvíli povede to vlastně z toho vyčíst to IDčko. To IDčko vidíte, říkal jsem, že je to 5 bajtů, tady to vidíte v hexa formátu. Ten druhý řádek hned pod tím, tak to je to samý, jenom je to přepočítané do desítkové soustavy, takže to není jako žádná doplňková informace, ale vlastně ten řádek nad tím je ta jediná věc, kterou z té karty dostanete ven. Když to máte načtený, tak můžete si to uložit na později, což je asi to, co uděláte, a když už to máte uložený nebo takhle načtený, tak můžete dát i emulovat. A ve chvíli, kdy dáte emulovat, tak ten flipper prostě se přepne do režimu, kde se tváří jako karta a můžete to přiložit ke čtečce. Je tam zase takový hezký obrázek, jako že se delfín zamyslel a teď emuluje tady ten tag. Těch 125 kHz je poměrně malá frekvence, takže vlastně na čtení a zapisování nebo emulování a zapisování těch karet nepotřebujete žádný extra hardware a jste schopný to upočítat vlastně na tom procesoru, což takhle to flipper dělá. Vlastně, kdybyste se koukli na schéma, tak kvůli těm 125 kHz kartám tam je pár součástek navíc. To je trochu složitější, když chcete řešit nějakou kalibraci a podobně, ale v zásadě je to softwarová implementace. Tady těch karet je celá řada, která funguje na úplně stejném principu, liší se jenom tou modulací, liší se dílkou těch přenášených dat, že to má o pár bajtů víc nebo míň, liší se tím, jak se tam počítá parita a podobně, ale všechny jsou jako na stejný brdo. To prostě karta vysílá periodicky ty data, ať se děje, co se děje. Těch karet je fůra, ta první, ta jsem říkal, že je v Evropě, ten druhý řádek, to jsou HID Prox karty, fungují úplně stejně, ale HID má jakoby velký podíl na trhu v Americe, takže když už někde v Americe uvidíte 125 kartu, tak mnohem větší šance, že to bude právě ten HID Prox karta. A těch karet je celá řada. Najdeme tady i tady někde ke konci najdete českýho zástupce. Firma Jabotron má taky svoji kartu, která funguje na tomhle režimu. A samozřejmě Flipper, vlastně tohle je seznam všech karet téhle kategorie, který Flipper umí, včetně té jablotroní. Když se nad tím teda zamyslíme, tak v tomhle případě ta komunikace je jenom jednosměrná, takže jakoby jakýkoliv pokus o zabezpečení nám to poměrně komplikuje. Žádné zabezpečení tam není.
protože to prostě periodicky vysílá komukoliv, kdo je schopný se správně zeptat. A jak jsem říkal, je to více jak 30 let stará technologie a vlastně, když tahle ta technologie vznikala, tak ta zvýšit tu bezpečnost ani nebyl takový cíl, protože alternativa v té době byly třeba různé karty s magnetickým proužkem a cílem bylo spíš zvýšit pohodlí. My tady s chodou okolností bydlíme pár metrů odsaď v hotelu a tam používají karty s magnetickým proužkem, takže když je člověk do pokoje, tak musí tou kartou projet škvírou a většinou se mi to povede až tak na třetí, na čtvrtý pokus, než jako projedu správně, rychle a povede se mi to tam zasunout. Tak to byl důvod, proč tyhle karty vznikaly, protože tuhle kartu přiložíte a je jedno, jestli je, jak je natočená, jak rychle jste ji přiložili a podobně. Nebyl jakoby důvod zvýšit tu bezpečnost. Ty magnetické proužky fungují tak, že tam je nějaký číslo uložené na té kartě a vyčte se tím, že projedete kolem čtecí hlavy. Tady je to to samé, je tam uložené nějaký číslo, jenom se prostě pohodlněji z té karty přečte. Takže jako otázka, jak tyhle ty karty vylepšit. No zavedem si ty 13,56 MHz, protože jeden problém je, že ta komunikace je jenom jednosměrná a druhý problém je, že tím, že to je těch 125 kHz a ta karta používá těch 125 kHz nejenom na to napájení, ale i pro ten hodinový takt, kterým ta karta žije a i z toho je odvozen ta komunikační rychlost. Takže tady u té karty jste schopný se přenést zhruba 2 kilobity za sekundu, což jako když byste si řekli, tak já tam dám RSAčko s 2-kilovým klíčem, tak jako najednou budete držet kartu u té čtečky několik vteřin, než se vůbec jako přenesou ty data, což nechcete. Ideální je, když tu čtečku přikládáte k tomu, tak aby ten uživatelský zážitek byl ekvivalentní tomu, že tam zmáčknete nějaký tlačítko, který vám otevře dveře. Takže ideálně chcete přiložit kartu, okamžitě se otevřou dveře a vyjdete dovnitř. Takže potřebujeme zvýšit i tu komunikační rychlost. Tady u těch 13,56 MHz karet jsme schopni se dostat u některých třeba až na 800 kilobitů. Takže je to výrazně rychlejší a tím pádem nám to umožňuje dělat zajímavější scénáře nad tím. Taková nejčastější karta, se kterou se potkáte tady u těch vyšších frekvenčních karet, tak je MyFair Classic. To je karta, kterou vymyslel Philips. Taky už je to poměrně obstarožní záležitost. Vidíte, že to někdy, já nevím, půlka 90. let. Ale dřív tady u těch 125-kových to fungovalo tak, že co výrobce to nějaký protokol, který si vymyslel. Tadyhle u těch high frequency karet se dostáváme k tomu, že tam mnohem víc standardů, který zajišťují nějakou přenositelnost mezi těma jednotlivýma výrobcema. Tahle ta konkrétní karta, MyFair Classic, tak používá komunikační normu ISO 14443A. Já budu spíš říkat ISO A od teď, protože je to strašně dlouhý. A ta vám vlastně definuje ty jednotlivé vrstvy té komunikace, co se tam děje. Pokud znáte OSI ISO model, který se používá v počítačových sítích, tak tady tahle ta norma je zhruba ekvivalent od té fyzické vrstvy až po TCP/IP. Takže to, co vám tahle ta norma garantuje, tak je nějaký způsob, jak komunikujete s tou kartou. A ona za vás se postará o to, jaký tam jsou modulace, jak rychle se tam komunikuje, jak se navazuje ta komunikace a všechny tyhle ty vrstvy pod tím. Je to obdoba toho TCP/IP nebo TCP i z pohledu toho, že TCP za vás neřeší žádnou zabezpečení té komunikace a to samé neřeší ani tahle ta norma. Takže cokoliv, co proteče tady tou normou mezi tou kartou a tou čtečkou, tak vlastně není nějak zabezpečený, je to normálně v plaintextu, dalo by se říct. A pokud nad tím chceme řešit nějaké šifrování nebo nějaké zabezpečení, tak už je to jako otázka té aplikace, která je postavená nad tou normou. Co v téhleté normě je, protože ona za vás řeší i případ, kdy vy k té čtečce přeložíte několik karet najednou, tak každá ta karta musí mít nějakou unikátní adresu. Tady u těch karet je tam nějaký IDčko nebo UID jako Unique ID a
je to obdoba MAC adresy, to znamená, když přiložíte tři karty ke čtečce, tak každá z těch karet musí mít jiný IDčko, protože jinak ta čtečka není schopná mezi těma kartama rozlišit. Pokud vy takhle přiložíte několik karet, tak ta čtečka je schopná vyčíst, který tři IDčka tam jsou a pak řekne, a já chci mluvit jenom s tebou. A použije to IDčko na to, aby jako aktivovalo jenom jednu kartu a ve chvíli, kdy se tohle stane, tak ty ostatní jsou sticha a vy můžete komunikovat s tou jednou kartou. Kvůli tomuhle tam to IDčko musí být. Velmi často je jako unikátní, že vám ten výrobce garantuje, že nikdy nevyrobí dvě karty se stejným číslem. Nicméně ta norma sama to nějak negarantuje. Prostě pokud jste schopný komunikovat touhle normou, tak si můžete tvrdit, že máte IDčko, jaký chcete. Některé karty dokonce jdou tak často, tak dál, že tohleto IDčko generují náhodně. To znamená, pokaždý, když vy přiložíte kartu, tak to IDčko je jiný. Nicméně často je nějakým způsobem unikátní a dost často je dostatečně unikátní, řekněme, že prostě pokud máte firmu s tisíci zaměstnancema a šance, že tam dojde ke kolizi, je to nejkratší IDčko je 2/32. Jsou tam nějaký prefixy, takže ono je to v reálu jakoby menší množství, ale je to jako dost na to, abyste rozlišili třeba tisíc zaměstnanců. Takže tím pádem to IDčko můžete použít i pro ten přístupový systém. Můžete říct, vyčtu IDčko a dál to bude fungovat stejně jako u těch 125 karet. Ještě abychom se koukli, jak vlastně vypadá ta komunikace, že to je fakt v plaintextu, tak vy můžete použít nějakou jinou hračku. Tady vidíte na ilustrační obrázek z ČVUT, kde je vidíte čtečku, vidíte kartu a to, co je mezi tím, tak je Proxmark, který krom toho, že umí jako to, co umí Flipper, tak on umí navíc i tu komunikaci snifovat. Takže tadyhle je příklad toho, že vy si můžete tu komunikaci mezi tou kartou a tou čtečkou odchytit. A tady už je to právě obousměrná komunikace. To, co tady vidíte jako ty žlutý řádky, tak to je to, co vysílá čtečka a ty bílý řádky, to je ten tag nebo ta karta. Začíná to tím, že ta čtečka periodicky vysílá tady ty WUPA, což je wake up. To Ačko na konci, protože se bavíme o ISO A standardu. A ve chvíli tohle to vysílá furt periodicky, kdybyste jako ten Proxmark přeložili ke čtečce a nepřeložili tam tu kartu, tak tady uvidíte WUPA, WUPA, WUPA furt dál. A jednou, když přeložíte kartu, tak ta karta se ozve a začne takzvaná antikolizní sekvence, což je právě ta část, kdy ta čtečka, když je tam těch karet víc, tak se snaží vybrat, kolik tam těch karet je a začít komunikovat jenom s jednou. No a v rámci tady té antikolizní sekvence se tam přenese i to ID té karty. Tady v tom případě je to 70-49-AB-28 a vidíte, že to tam není nějak jako zabalený, je to tam prostě prolítne to tím vzduchem, tady ještě to, tuším to BA a tady ty věci na konci, tak jsou nějaký CRCčko, což je definované tou normou, jak se tohle to počítá, ale vlastně to CRCčko je jediné, co tam je a to je mechanismus proti chybám té komunikace, to není bezpečnostní mechanismus. Tu samou kartu můžu přiložit k Flipru, že jo, úplně stejný princip jako předtím. Tady teda ještě probíkne nějaký slovníkový útok, o tom se budeme bavit za chvíli, ale vidíte, že ve finále mi to našlo, že je to MyFair Classic a tadyhle vidíte to UID, je to 7049AB28, co jsme viděli na tom záznamu té komunikace. Ta MyFair Classic tam má nějakou datovou oblast s nějakýma klíčema, o tom se budeme bavit za chviličku. No a teď můžu udělat to samé, co jsem dal předtím, takže si to můžu uložit nebo můžu dát emulovat a Flipper je schopný se tvářit jako ta ISO A karta a odemulovat tu opačnou stranu té komunikace. Úplně stejně, jako jsme to viděli na tom předchozím příkladě. Což znamená, že oproti tomu EM4100, tak už máme obousměrnou komunikaci, to je jako skvělý. Máme ji relativně rychlejší, třeba 100x minimálně. A nicméně žádné zabezpečení proti kopírování tam není, jenom jsme jakoby ten princip, jak přenesem to IDčko, jsme náležitě zesložitili, ale jako kdokoliv to může přečíst a kdokoliv ho může odemulovat.
Tak je tam problém s tou unikátností a podobně, ale to je ty karty tím, že se vyrábí někdy od těch 90 nebo poloviny 90. let. Zase za tu dobu vzniklo fůra různých fejků, vyrábí to fůra lidí, nejenom NXP, tak šance, že máte tu kolizi, je poměrně jako už nezanedbatelná. Ta ISO A norma definuje několik způsobů těch IDček, ty krátký, kde tu kolizi máte jako de facto je jistá, jenom jakoby šance, že se vám dostane do toho balíčku, který zrovna máte na stole, je poměrně malá, ale na světě prostě to existovat bude, protože jich jsou nějaký odhady, že už jich jsou jako spíš k miliardě třeba těch karet vyrobených. Takže vlastně jsme to jako zlepšili, ale když to srovnáme s nějakým IT nebo počítačovými komunikacemi, tak to je něco jako HTTP, prostě přenášíme to v plaintextu, žádná výhra. Takže a přenášíme to vlastně komukoliv, žádné zabezpečení tam není. Takže zase otázka, jestli to můžeme vylepšit. Na chvíli se ukročíme stranou od MyFair Classic k MyFair Ultralight. MyFair Ultralight je mladší brážka MyFairu Classic, to taky od NXP. Zase tam platí, že to je ISO A karta. Jak z názvu napovídá, tak je velmi jednoduchá, to znamená, že je velmi levná. Ono původně ten Ultralight cílí spíš na takový ty jednorázové vstupenky na koncert, nebo když máte na koncertu nějaký náramek a jste s tím schopni někde zaplatit pití, nebo máte jednorázový lístek do MHD, tak se právě používá tahle ta karta, protože to funguje typicky tak, že nad tam je uložený nějaký identifikátor váš, třeba nějak digitálně podepsaný, a žádná bezpečnost na úrovni té karty vlastně v těch scénářích není až tak potřeba. Takže ten Ultralight vám nabídne 164 bajtů paměti, můžete si tam uložit, co chcete, a můžete to zamknout tak, že ta paměť, že to tam zapíšete jednou, pak už to nejde změnit, anebo to nastavíte tak, že musíte zadat heslo. Bez toho hesla to buď nejde ani přečíst, anebo to nemůžete změnit. Vy, když tu kartu koupíte, tak je tam nějaký výchozí heslo, takže ve chvíli, když se jí snažíte použít, třeba jako budete jí vydávat zaměstnanci, tak tohleto heslo změníte, že jo, a tím pádem nikdo jiný než čtečka, která to heslo zná, s tou kartou není schopná nic udělat. Je schopná vyčíst to IDčko, co jsme viděli předtím, ale ve chvíli, kdy chcete se dostat k těm datům, co jsou na té kartě, tak potřebujete heslo. Ultralight má jednu bezpečnostní feature, a to, že můžete zapnout režim, kdy se je omezený počet pokusů. Můžete zapnout režim, že zkusíte, že vám dovolí teď tuším 16 neúspěšných pokusů o přečtení, pak se ta karta zablokuje a zaměstnanec, který ji používá, tak musí jít někde na recepci, aby mu ji vyměnili. Což znamená, že na tuhletu kartu nejde použít útok hrubou silou, protože jako to heslo je 32-bitový a máte 16 pokusů, což je poměrně málo. Těch karet existuje velká řada od různých výrobců. Tady je zmíněný třeba STM ST25TA02KB, což je karta od ST Microelectronics, ale ten princip, co je tam napsaný, ona je možná trochu větší, ale princip je stejný. Je tam nějaký heslo a nějaká paměť, kterou tím můžete ochránit. Ty karty od toho STčka používá tady tenhle ten zámek, což je zámek z IKEA na nějaký šuplíky bateriovej. IKEA má fůru hezký hraček, který se dají snadno rozebrat a snadno zjišťovat, co se s nima dá dělat, takže asi víte, kam tím mířím, když si s tím chcete hrát. Takže je tam zase Proxmark a můžeme se kouknout na tu komunikaci. Tady ta komunikace už je trochu delší, protože už nevyčítáte jenom to IDčko, ale musíte si tam vyměnit s tou kartou to heslo a musíte vyčíst ty data. Já to zkusím trochu přiblížit a trochu oanotovat. To růžový na začátku, co tam vidíte, vlastně tady odsaď nahoru, tak to je to vyčtení toho IDčka. Nemám tušení, proč, ale ten zámek to dělá třikrát, asi aby si byl jistý, nebo nevím. To je jedna věc, takže tyhle ty složené závorky tam jsou několikrát.
A co je důležitý je, tak tadyhle je už 7-bajtový IDčko, to je to delší, u kterého vám výrobce garantuje, že je unikátní. A to se přenáší na dvakrát, takže vy pošlete nejdřív první 3 bajty a potom ty zbylý 4, což vám dá celý to IDčko. Tak kvůli tomu je to jakoby trochu delší než ten příklad, co jsme viděli předtím. No a ten zbytek, tadyhle je nějaká servisní vrstva jenom mezi tím. A to, co nás zajímá, je ta zelená část. V té zelené části, tak na začátku se říkáte vlastně těma dvěma příkazama, že chcete číst soubor číslo 1, protože tahle ta karta tam má nějaký jakoby soubory, ke kterým můžete přistupovat. On je tam teda jenom jeden, ale ta norma tam, jakoby to API je univerzální i pro jiné karty. A ta karta vám řekne, jasně, ten soubor existuje, ale potřebuju znát heslo, jinak se s tebou bavit nebudu. Tak řeknete, OK, tady je heslo. Tady u té karty je teda trochu delší než těch 32 bitů, co má ten ultrawide, ale je to stejný princip. Prostě tadyhle to heslo, tady vidíte napsaný, protože proteklo v plaintextu mezi tou kartou a tou čtečkou. Tady vám karta odpověděla, jo, heslo je správný, co chceš dělat dál, vy řeknete, já chci přečíst obsah toho souboru, tadyhle je od adresy 0 až do adresy 1D a tady máte ty data. Tohle to jsou ty data, které jsou uloženy na té kartě a nevím, co v nich přesně je, ale tohle to tam je někde zašifrovaný, nebo nevím, no zašifrovaný asi ne, ale bude tam nějaký třeba hmek nebo něco, co řekne tomu zámku, že tohle je ta důvěryhodná karta, ty ji můžu otevřít. Nicméně zase je to výrazně složitější, je tam heslo a podobně, ale pokud si odchytíte tu komunikaci, tak jako máte všechny informace a můžete tu kartu veselé odemulovat. Třeba tuhle tu kartu Flipper standardně neumí, ale třeba ten Proxmark má vyloženě režim zachyť tuhle komunikaci a emuluj kartu pro tenhle zámek. No, tady je vidět to heslo, co jsem říkal. Trochu problém je právě, jak to heslo zjistit, protože dělat tady ten man in the middle útok, když tam máte 10 cm mezi tou kartou a tou čtečkou, tak jde blbě, aby si toho ten člověk jako ten legitimní uživatel nevšim. Jde to ale udělat trochu jinak, nebo říkal jsem, že ten slovníkový útok použít nemůžem, takže to heslo opravdu musíme někde získat. Nicméně ten Flipper se umí tvářit jako ta karta, takže vy můžete vzít Flipper, přiložit ho k té čtečce a v tu chvíli ta čtečka mu pošle, tady je heslo, Flipper si řekne, a mám heslo, super, já si ho někam uložím, ale Flipper nemá v tu chvíli ještě ty data, tak řekne, hele, došlo k chybě komunikace, ahoj. A vy v tu chvíli máte ve Flipperovi uložený to heslo, a v tuhle chvíli musíte jít k tomu člověku, přiložit Flipper k té jeho kartě. Flipper už v tu chvíli zná to heslo, tak jako karta mu dá obsah paměti, on si to zase uloží a teď můžete jít zpátky k té čtečce. Tam už Flipper má ten obsah těch dat, takže odešle ten soubor jako ta legitimní karta a máte odemčeno. Má to jeden háček, a to totiž předpokládá, že ty karty mají všechny stejné heslo, což pokud, nevím, se zabýváte nějakým programováním třeba webových aplikací a někde ukládáte heslo v databázi, tak patrně ho neukládáte v plaintextu, ukládáte ho třeba nějak zahešovaný, ale ideálně tak, abyste tam měli nějakou sůl, protože vy nechcete, aby bylo vidět, že nějaký dva uživatelé mají stejné heslo, tak se to dělá tak, že se tam používá nějaká sůl, kterou to jako zesložitíte. Ten samý princip můžete používat i u RFID, nebo respektive měli byste. Jsou případy, kdy se to nedělá a pak to špatně dopadá. Funguje to tady tak, že se používá něco, čemu se říká key derivation function. Vy vlastně máte nějaké to svoje heslo, to je stejné, nebo to je jedno, je uložen třeba v tom zámku, nebo v té čtečce, nebo v nějakým nadřazeném systému. A ve chvíli, kdy vy přiložíte tu kartu, tak z karty se vyčte to UID, protože to tam je na té kartě a je přijatelně unikátní pro tyhle účely.
Takže vy vezmete to tajné heslo, vezmete to UID a spočítáte si z toho nějakým algoritmem, kterým se právě říká to KDF, abyste získali to heslo, který pak použijete na tu kartu. A tohle vám garantuje, že vlastně každá karta má jiný heslo. Vám to trochu komplikuje život, protože vy musíte k tomu člověku dvakrát. Nejdřív tam jdete poprvý s fliprem, abyste si vyčetli ID té karty. Když získáte ID karty, jdete ke čtečce, abyste si vyčetli heslo, protože flipper už se v tu chvíli tváří jako ta legitimní karta s tím IDčkem. No a princip je pak stejný. Máte heslo, jdete zpátky k tomu člověku, vyčtete data, jdete jako znova ke čtečce a v tu chvíli už máte veškeré informace a můžete si odemknout. Tohleto zní poměrně komplikovaně, ale flipper vám to hezky v menu nakreslí. Řekne vám, hele, tohleto je karta, která vyžaduje heslo, mám s tím něco dělat, vy řeknete OK, tak mě přilož ještě jednou a vlastně je tam průvodce, který vám tímhle provede, takže nemusíte jako vědět úplně do detailu, jak to funguje. A je to poměrně jednoduchý. Ten ultralight je ultralevný, takže se používá i v případech, na který nebyl stavěný, protože je levný. Takže když máte hotel a každý den vám lidi ztrácí karty, tak chcete jakoby ty karty mít co nejlevnější. Takže třeba tady ten ultralight v tomhletom scénáři jsem už na několika hotelech potkal. Dobrá zpráva je, že ty data jsou chráněny heslem. Špatná zpráva je, že se přenáší v plaintextu, že jo. Takže jako vylepšili jsme to na HTTP Basic autentizaci po HTTP, ale chybí nám tam to S. Tak můžeme jít na nějaký karty, který to šifrování umí. Ta první, co jsem zmiňoval, tak je MyFair Classic. Ta je velmi stará. Funguje to plus minus stejně jako ten ultralight, jenom těch klíčů, ta paměť je tam rozdělená do nějakých sektorů a těch klíčů může být víc, ale důležitý je, že ta komunikace je už šifrovaná. Bohužel je šifrovaná algoritmem, který je proprietární, vymysleli ho v Philipsu, když vymýšleli tu kartu. A jak to tak bývá, tak tady ty proprietární šifrovací protokoly, které jsou chráněny NDAčkem, se ve finále ukáže, že až tak bezpečné nejsou. Takže ta karta už někdy od roku 2008 je považovaná za prolomenou a neměli byste ji používat na nic, co vyžaduje nějakou elementární bezpečnost. Ale zase, jako jsem říkal, toho ultralight je levná, takže se používá. Tam to funguje tak, že Classic nemá žádné omezení na počet pokusů, takže tam jsme viděli na začátku, že na tom flipperu proběh pokus o nějaký slovníkový útok. Flipper má aktuálně asi 1500 klíčů v databázi, které jsou různě jako známí, co kolujou po internetu. A ten MyFair Classic, jak je starý, tak má ještě fůru zranitelností, že třeba když zvíte aspoň jeden klíč na té kartě, tak jste schopný snadno se nějakýma útokama dostat k těm ostatním klíčům. Existuje sice MyFair Classic EV1, který velkou část těch zranitelností opravuje, ale je dražší, že jo, takže není tak rozšířený. Doporučuju, pokud máte půl hodiny, se kouknout na tohle video, kde právě popisujou, jak v Bostonu používají MyFair Classic na hromadnou dopravu a jak někdy od toho roku 2008 se tam dějou různý jako útoky na ten systém a jak na to ten dopravní podnik reaguje a jak ty lidi buď jako jim poděkuje nebo je zažaluje, co tam najdou tu zranitelnost a něco opraví, něco neopraví a tak, tak doporučuju tohle celkem zábavný se na to podívat a právě tam ukazuje i flipper. Tady je právě vidět ještě jednou ten slovníkový útok. To už jsme viděli. Nicméně ten slovníkový útok není jediná možnost, jak na to můžete útočit, protože ta krypto 1, ten algoritmus, ten je sám o sobě jako matematicky děravej. Takže můžete dělat útok, že když nazbíráte dostatečný počet nonců, což je ta inicializace té komunikace, tak jste schopný dopočítat ten klíč. Ten výpočet je poněkud náročnější, takže ten procesor reakce ve flipperovi to nedá, nicméně flipper má Bluetooth, takže vy to můžete hezky odlifrovat do něčeho, co má toho výpočetního výkonu trochu víc a flipper použít k tomu, že nazbíráte ty vzorky té komunikace a pak si to necháte spočítat v telefonu. Tenhle ten útok je taky na flipperovi celkem hezky uživatelsky propracovaný.
Takže dobrý je, že ta komunikace je šifrovaná, to chceme, že jo, ale špatný je, že je šifrovaná něčím, co je jako dávno prolomen. Takže když tohle to budeme chtít vylepšit, tak je to celkem jasný, potřebujeme nějakou kartu, která nepoužívá proprietární komunikaci, ale používá něco jako soudobího. MyFair zase v té rodině má kartu MyFair Desfire, což je takovej ten nejvyšší tady z téhletý rodiny těch karet. Je to zase opět ISO A karta, ale používá už AS, což jako je průmyslový standard a není to žádný doma upečená kryptografie. Navíc tím, že ten Desfire je jakoby ta vlajková loď, tak ho aktualizují mnohem víc než ty předchozí, takže aktuální Desfire je EV3, což je už čtvrtá generace té karty. A ten AS se tam používá ať na tu autentizaci mezi tou čtečkou a tou kartou, tak i potom na šifrování té komunikace samotný. Takže vlastně ten útok, co jsme tam viděli, třeba u toho zámku od IKEA, tak ten tady nejde udělat, protože se tam používá nějaký postup, jak se na začátku ta karta a ta čtečka si navzájem ověří, že obě znají ten klíč. Tady se bavíme o symetrické kryptografii, to znamená ta čtečka i ta karta má nějaký sdílen tajemství a oni se navzájem musí potvrdit, že oba vlastní to stejný sdílen tajemství, ale udělají to tak, že nikdo to heslo nepošle v plaintextu přes ten nezabezpečený kanál. Říká se tomu vzájemná autentizace a úplně stejný algoritmus najdete třeba i u SSHčka nebo i různých jiných protokolů. Vlastně ta karta vygeneruje nějaký náhodní číslo, zašifruje to tím ASem, pošle to na tu protistranu, ta zná ten klíč, takže to je schopná rozšifrovat, přidat k tomu nějaký svoje data, zase to zašifrovat, poslat to zpátky a takhle si vlastně vzájemně ověří obě strany, že znají to stejné heslo, aniž by to heslo museli poslat v čitelné podobě. Takže ten útok, co jsme tam viděli předtím, vlastně tady nebude fungovat, protože vy, kdybyste vzali ten flipper, tak ono vám to pošle nějaký zašifrovaný data, ale vy nevíte, co s nima udělat. Nebo naopak ta čtečka čeká, že dostane nějakou zašifrovanou odpověď, ale vy neznáte ten klíč. A což je jakoby ten ideální stav, že jo, máme kartu, nikdy nám neprojde to heslo v čitelné podobě, je tam nějaký standardní kryptografický algoritmus, takže je to jako ověřený a na tenhle ten typ karty vlastně je flipper krátkej. S tímhletím, pokud nenajdeme nějakou zranitelnost v ASu, nebo tam nejsou nějaké zranitelnosti bokem, což vzhledem k tomu, že ten Desfire už je čtvrtá generace, tak už je to jako výrazně, výrazně horší tam něco takového najít. Nicméně furt je to symetrická kryptografie, takže bychom to mohli trošičku vylepšit. Kdo z vás používá něco takovýhleho? No, skoro, já nevím, tak jako 3/4 posluchárny, to je dobrý. Tohle to je FIDO token. Ve FIDO specifikaci je i NFCčko, proto jsem to vzal jako příklad. Tady už to funguje stejně, jako by, když se přihlašujete FIDem přes to USB, tak to můžete udělat přes NFC. A ta idea je taková, že to FIDO má v sobě privátní klíč a ten privátní klíč z toho nikdy nedostanete, ale můžete ho požádat, aby vám něco podepsal a pak ta čtečka nebo ten přístupový systém může ověřit, jestli to podepsal skutečně majitel toho privátního klíče, protože má v databázi u vás jako u uživatele uložený ten veřejný klíč. Já jsem použil FIDO jako příklad, ale karet, který tohleto reálně používá, je několik. Je nějaký standard PIV, který se používá v Americe. Můžete mít nějakou smart kartu, takže třeba jestli tu máte někdo Teslu a otvíráte ji kartou, tak ta karta, která otvírá Teslu, tak je smart karta, na který je v napsaný applet, který přesně tohleto dělá. A můžete to takhle udělat hodně bezpečně. Samozřejmě to bude dražší než cokoliv, o čem jsme se bavili doteď. Desfire, nebo ty první karty, o kterých jsme se bavili, tam se bavíme o nějakých korunách až 10 korunách. Desfire, tam se bavíme o, řekněme, 100 koruně. A třeba Jacob, tam se bavíme třeba spíš tak jako o tisícovce. Takže je to jako adekvátní tomu, co chcete zabezpečit.
Doufám, že jsem vám trochu ukázal, že Flipper není úplně nějaká magická hůlka, že zatím jsou nějaké reální vysvětlení, jak to vlastně funguje, což my jako technici je něco, co by nás mělo zajímat. Neměli bychom věřit tomu, že to dokáže otevřít cokoliv. Je to snadno použitelný, ale je to snadno použitelné na technologie, které jsou jako desítky let staré. Když budete mít něco soudobího, tak prostě ten útok na to je najednou mnohem složitější. Prostě ta cena útoku, ať už tím, že to dřív zabezpečené nebylo vůbec, nebo se ukáže, že je to děravý, tak s časem prostě klesá. A dneska máme Flipper, který prostě ty prehistorické technologie je schopný prolomit, nebo zneužít nějakou zranitelnost. A nicméně to nemusí být vždycky na škodu, může to být adekvátní tomu, kde to chcete použít. Pokud chcete zabezpečit skleněný vchodový dveře do paneláku, tak je asi zbytečný tam používat kartu za tisícovku, protože to rozbijete cihlou nebo zazvoníte prostě na všechny zvonky a on vám někdo otevře. Takže jako není to tak hrozný, jak to vypadá, jenom si dejte pozor, že když na té bezpečnosti záleží, tak tam mít třeba navíc kamerový systém nebo nějaký další mechanismy a nenechat se ukolebat tím, že to je RFID, tak to je bezpečný, ale kouknout se vlastně, jaká ta technologie to je, protože ta 30 let RFID technologie nebo 30 let stará karta nebude stejně bezpečná jako dnešní nějaká zabezpečená. Tak jo, to je ode mě všechno. Děkuju za pozornost. Jestli máte někdo nějaký dotazy, snad jsem nepřešvih o moc. No. Jo, otázka je, jestli umí Flipper generovat ty IDčka těch karet u těch 125 kHz. Umí. Dokonce tam je nechat to sekvenčně, nebo to zkoušet náhodně, nebo občas, když ty karty člověk kupuje od nějakého neúplně renomovaného výrobce, tak se může stát, že dostane karty, které jsou sekvenční samo o sobě. Takže když třeba zjistíš, že sekretářka má tohle číslo a nevím, uklízečka tohle a víš, že generální ředitel nastupoval někdy mezi těmahle dvěma datama, tak si to chceš schopnej celkem jako zúžit ten rozsah, který je potřeba vyzkoušet. A tak. Umí to i na těch kartách, které jsou ISO A a které mají jenom to UIDčko. Tak nějaké další dotazy? Tak děkujeme za pěknou přednášku. Děkuju.